pátek čeká Baltiforu předposlední zápas základní části na Slavii, kde ještě relativně hrozí ohrožení toho té krásné série zápasů bez porážky. Tak co udělat pro to, abyste opět vyhráli? Tak musíme se začít ten zápas naplno a s nasazením, protože tak, jak jsme hráli proti Beregu, takovou laxností a s tím, že soupeř se porazí sám, tak na to nejde. Takže musíme něco změnit, samozřejmě jsme dostali nadáno od trenéra, už nám to vyčítá, že po Chrudimi, po tom zápase s tou Chrudimi už to bereme jako samozřejmost a už i na tréninku, že prý se nesnažíme a tak, což jako si nemyslím, ale jako má pravdu v tom, že to naše nasazení už není takový jako před tou Chrudimi. Na druhou stranu prezident Žák říkal, že něco podobného čekal, že vždycky po vrcholu přichází určitý pád a ani vás prý nijak netepal po zápase. Naštěstí ne, tak já si myslím, že to je dobře. Přece jenom už jsme myšlenkama v tom playoff, navíc my máme i zpět, co jsme v reprezentaci, tak máme v hlavách už někdo i tu kvalifikaci. Takže už to směřujeme i k tomu, že už tak nějak nechceme se zranit. Čeká nás teď soustředění v Kadani, kde vlastně je možnost, že ještě trenér Najman někomu z nás řekne, že nepojede, že se směřujeme k tomu, že v těch hlavách máme už i něco jiného. A i u těch cizinců, což mě překvapilo, tak taky jde vidět, že vlastně už jsou tak jako v klidu a ale třeba bude trenér Roman v hledišti na Slavii, kde byste se mohli ukázat. A Slavie navíc ještě usiluje o playoff. Tak jako samozřejmě víme, že to nebude lehké utkání, jako chceme trošku se napravit reputaci po tom Beregu a ukázat, že jsme silný mužstvo a víme, že soupeř jako Slavie se to bude chtít ukázat, což víceméně chce každý.